Finsku rázem vyskočila nezaměstnanost na dvojciferné číslo a bylo potřeba to nějak řešit. A to, co oni udělali, tu první věc, udělali 4 takové základní věci, já bych se rád zmínil o té první. To bylo, že se všichni politici domluvili, všechny politické strany, že je problém a že se musí řešit ten problém. Když to porovnám s tím, co se děje u nás, tak to teda tomu nerozumím, protože místo toho, aby se šlo po věcném problému, tak se navzájem strany napadají. Takže to si myslím, že takhle deficit ve financích těžko vyřešíme. Tak, další bod, který mi uložili, abych o něm něco řekl, tak je znalostní ekonomika. Co říct k znalostní ekonomice? Ono se o tom pořád všude píše, já jsem strašně bádal, co to teda vlastně je, jak to přesně uchopit, protože o tom se můžeme bavit, ale to je nám hubidlatné. Potřebujeme to nějak zpracovat a něco s tím umět udělat. A tady už je to slabší. Ale když jsem tak propátral a vypromoval jsem řadu lidí z akademické sféry, aby se k tomu vyjádřili, takže nakonec jsem dospěl k závěru, že to je vlastně to hlubší, co by mělo směřovat ke spolupráci. To znamená udělat jinou kulturu, místo toho, aby jsme se fackovali i uvnitř firmy, bojovali středisko proti středisku, tak abychom spolupracovali, abychom dokázali vytvořit tuto kulturu. A to dokonce tak, aby byli lidi ochotni přispívat k řešení těma vědomostma a znalostma, které mají. A to není úplně samozřejmě, když si vezmete prakticky, jak to ve firmách vypadá. Zejména pokud jsou hodnoceni separátně, nebo jsou hodnocena separátně různá střediska. Mnoho lidí to pokládá za vrchol řízení, že vytvoří hospodářská střediska. Já to pokládám za neštěstí, protože ono to vede pak k tomu, že se říká, tak dobře, tak budeme spořit, tak to stojí, co to stojí, ten výraz možná, že taky znáte. Abych zase jenom neřečnil, že střediska jsou špatná, ale řekl něco pozitivního, tak my to řešíme na družstvu tím, že sledujeme a hodnotíme toky peněz, jak tečou družstve. A hodnotíme podíl, použiju ten výraz střediska právě na tom toku těch financí, nikoliv na tom, že splní nějaký plán, takže nemáme starost tím, že se s náma dohadují o plán a o ceny předávací a o takovýhle záležitosti, protože lidi speciálně ti, kteří to mohou ovlivnit, tak jsou placeni za to, kolik proteče družstvem peněz a kolik jich nateče do kasy reálně, teda ne, že se zaplatí prémie za to, že se vydají nějaký zboží, který se započte do výkonu samozřejmě, ale nikdo už ho nezaplatí. Takže u nás se platí za to, co skutečně zůstane v kase družstva. Takže to je trošku k té znalostní společnosti. Je to změna kultury z té, že nechávám si to pro sebe a nebudu to nikomu říkat, tak na to, že ano, budeme spolupracovat, řekneme si informace a společně to postačíme někam dál. Je tady potřeba si uvědomit jednu věc, možná, že se řada z vás jako podnikatelé potkali s tím fenomenem Číny, kdy sem jde levné zboží z Číny. Já jsem někdy v únoru měl možnost mluvit s eurokomisařem panem Špidlou, on tam dělá jeden pilotní projekt v Číně, který je zaměřen na penzijní pojištění, protože říkají, že tak, jak se tam vyvíjí společnost v současné době, takže to bourá ty tradiční čínské hodnoty, to znamená ta komunita, aby držela pohromadě. A že potřebují, nevím, lepší slovo teď mě napadá, než nějakou záplatu na tenhle problém a že mysleli, že teda aspoň dají lidem to penzijní pojištění. Takže na tomhle tam teď pracují. Takže během krátké doby, pokud toto skutečně se zavede, tam narostou náklady práce také v té Číně a přestane to být